Demolici vlněny tak úředně nic nebrání. Bourat se tedy může, ale zatím nebude, alespoň v nejbližší době. Současný majitel areálu totiž své smělé stavitelské plány odkládá na neurčito. Areál jako takový vlastně v současné době se jedná zatím stále o ucelený komplex budov, který teda byl postaven, nebo lépe řečeno, ty budovy byly lepeny na sebe vlastně někdy od začátku 19. století, s tím, že tu dnešní podobu tu získalo někde v polovině, kde se jednalo vlastně o to, že více rodin, některé z nich byly židovské, ale obecně nějaké majetnější rodiny, tady zakládaly provozy, které byly textilní, případně zpracující vlnu. A nejenom samozřejmě tady, vlněná jako taková, respektive tak, jak se o ní později mluví, protože název vlněná je spojen s tímto areálem až od roku 1949, kdy byl podnik tedy po zestátnění těch původních provozů. Další byla na cílu, ale ta lehla popelem několik let nazpět za neúplně vyjasněných okolností a dnes tam stojí Interspar, takže to byla druhá pobočka vlněny. Kde se nacházíme? Nacházíme se v areálu bývalé textilní továrny Vlněná, v sekci, která původně sloužila jako vlastně administrativní část. Tady tahleta místnost, typuju si, že vzhledem k absenci oken nejspíše fungovala jako skladiště nějakých materiálů textových pravděpodobně. My jsme teďka v blbé továrně na Vlněně a bydlíme tady skoro rok. Já myslím, že jsme v dobré továrně na Vlněně a bydlíme tady skoro rok. My jsme takový spolubydli a neměli jsme kde bydlet, neměli jsme prachy a my jsme dvakrát se stěhovali a tak jsme skončili tady. Všichni naši kamarádi malíři tady mají ateliér a je to tady přezdívaný Koleje hrůzy. Furt tady něco nefunguje. A my jsme si říkali, v životě tady nemůžeme skončit. Najednou jsme tady prostě skončili. No a to peklo se postupně stupňovalo. Koleje hrůzy. No a taky to má nějaký výhody, no. Platíš tady nájem jak za energie. Proč myslíš, že Koleje hrůzy? Co ti na to přijde? No, ty jsi to tady neviděl. Jak tady odchází světlo. Teď prostě začne to blikat. A jako úplně nějaká žárovka začne takhle blikat, nebo prostě tam se odlepuje, tam odpadává schodiště, tam se odlepuje omítka, tam prostě někdo řve, tam židovka se vrátí v 5 ráno a udělá scénu. Hroznou tady, prostě rozfláká všecko sklo, co tady ještě zůstalo. No prostě jako jsou tady úplně, postupně to odchází, co tady byli tak největší jako psychopati a takovýhle jako lidi, co jako teďka momentálně nemají, jsou takový jako v situaci mezi, kdy se tady perou, no pokračuje. Psychopati odchází, nebo psychopati toho pak nebo lidi, co nezvládají jako běžný život, jako přecitlivělí jedinci, jako třeba já, a nebo tady Terka, nevím. Já tady jako bydlím, protože si myslím, že zvládám běžný život, jinak bych to asi nemohla bydlet. A hlavně tady bydlím, že to je jako že jako v blízkosti centra, hlavně proto, že člověk má možnosti, a je to určitě to levný, no. Že dokud člověk nějak nepracuje. Ale řekni, kde jsi bydlela předtím, tady není klid. No klidu je to méně, hlavně v pátek večer to klid opravdu není. Proto je dobré z Vlněny na víkend odjíždět. A co se to děje v pátek večer? Když nemáš kam odjet, tak pátek večer pod náma paří cigáni. Teď to je taky trošku slyšet. Teďka bude after party child. Nedělí dětská diskotéka. A v pátek?
pátek je normálně gypsy. To bylo hrozný. To jsem zase nemohla usnout, ještě, že mám prášky na spaní. Banánek, kdy mi dáš ty prášky po babičce? Počkej, to mělo být tajemství. Já mám zatím jenom špunty do uší a prášky na spaní neprovozuji. Ne, já je budu používat jako prášky na Ale spaní. od té doby, co bydlím tady, používám špunty do uší. To přebrala ode mě, jenomže jí vypadávají. To si to, jak kdyby musí platit počítat do nájmu, no, je to 5 korun na týden. Takže tím nájem roste. Tady nějak žiju a pracuji mimo ateliér. Kde se nacházíme? Nacházíme se v jedných prostorech v Vlněně Brno, bývalém továrním komplexu. Jak dlouho už tady máš ateliér? Uh, 3 leta, 2010 tuším, že to začalo. To tady bylo teda úplně, tady vlastně nic nebylo, to bylo úplně vybydlené a prázdný. Takový zbořeniště, skladiště, zateklé, všechno. Jak jsi o tomhle místě dozvěděl, třeba? To bylo docela zajímavé, zrovna jsme se s přítelkyní stěhovali, bylo to přesně, to si pamatuju přesně, protože bylo 50. výročí výstavby prvního paneláku a já jsem se stěhoval do paneláku poprvé v životě. A tam jsem se v autě dozvěděl, že tady něco na Vlněně má být, takže v paneláku jsem vydržel nějak pouhé 2 měsíce a stěhovali jsme se sem před těmi 3 lety. No. A dozvěděl jsem se to skrz nějakou takovou tu studijní uměleckou sféru, že tady mají být nějaké ateliéry. Takže ty jsi byl jeden z prvních, co se sem nastěhovali? Tady jsem byl určitě jeden z prvních, no. Co dobu tu teda i bydlíš? To je taková peprná otázka. Jo. Ano. Ano. Jakou pozoruje za ty 3 roky změny tady na Vlněně? No tak samozřejmě, když se sem ze začátku stěhovali ti lidi jako nájemníci, tak to bylo dost obtížné v tom, že byla každou chvilku sama nějaká koloudačka a takhle takže ty začátky to tady byla jedna velká party. A přišlo, ale to bylo takové upřímné období docela, no. To i pořád to tady ještě bylo vlastně takové neobydlené, takže my jsme tady teda víc tvořili tenkrát s Veronikou jako víc uvolněněj. Špinavější práci jsme tady dělávali a to bylo docela dobrý. Teď už je to takový zabydlenější a práce podstatně čistější. Ale a co se týče lidí, někteří tu zůstali, spousta lidí přibylo a už si myslím, že se tolik nepaří a už se každý hledí toho tak nějakého svého. mála, čo som akože chodil takto, vieš, že teraz to nikto nie je, čiže som prekvapený, že som proste tu. A celkom nechápem, lebo to tu vie byť strašne na chod.
keď sme tu všetci večer, tak je to strašný hluk, vieš, ty kapely fakt. Že sa musíme dať nahlas. Jeden přes druhé hraje, že? No. A tak každý to má nejako zaizolované okrem nás, týchto myslím. A my už na tom pracujeme určite. A kolik to je teda zkušeben celkem? Myslím, že až 7. Ale že ak si chceš natáčať tie kapely alebo tak, ako toto miesto celé, tak to má zmysel čo len tak útorok večer okolo 7, vieš. To je to asi fakt, že najviac ľudí, kopec pankačov a to sú nejakí tvrdí metláci. V podstate sú to také 2-3 kapely, čo sa venujú akože takomu niečomu ľahšiemu, inak sú všetko pankači, metláči, alebo postrogeri, alebo ten základní, 220 metrů. Můžeme se dívat do Bolta. Potenciál byla velká ambice vytvořit tady nějaký podhoubí pro především mladý audiovizuální umělce, šmrcnutý trošku elektrem. Vlastne minulý rok nám nikto neveril, že by sa mohlo niečo také uskutočniť a bolo to ťažké. Přišlo hodně lidí a všem se líbil hlavně podle velký tahák byl ten industriální prostor a trošku špíny tady. Myšlienka potenciálu je v tom, že aj v úplných sračkách proste môžeme vytvoriť niečo nové, niečo pekné proste, iba keď budeme chcieť. To je tá iskra proste. Tady jsem prostě dělala mládí, když jsem psala román. Nacházíme se na střeše Vlniny. Probíhají tady různé performance, třeba ve sněhu tady tančila slečna, za ní jela. A tady jsme se fotili s tou Janou Kasalovou nahý a i s muzou. Jsme ji tady pozovali. To ještě bylo docela zima. Jsou drsné fotky. Zatím ten areál vypadá tak, že budovy, které jsou v relativně dobrém technickém stavu, tak jsou nějak využívány a zbytek se pozvolna rozpadá. Myslím, že tady je nějaká strážní služba, ale popravdě řečeno ta úplně nestíhá místní sběrače kovů, kteří samozřejmě postupně narušují i statiku budov a co zase legrační paradox, tak přímo vlastně v areálu je umístěná výkupna kovů, takže Vlněna vlastně pojídá sama sebe, protože to, co tady ti lidé seberou, tak skončí v té výkupně. Ještě když byla přístupná střecha, tak vlastně se dalo vidět na některé tovární budovy
a nedalo se vidět skrz, protože tam byla taková ta klasická tovární okna, vlastně nějaká litinová mřížka, mezi tím skleněná tabulka a člověk mohl postupně pozorovat, jak ta okna mizí, jak ta budova se stává čím dál tím víc průsvětnější, protože sběrači kovů vnikli do budovy, vykopli okno, to vypadlo dolů, dole z něj vytloukli sklo a měli několik kilogramů kovu. Ty doma, písku, jak si písku. Fairy tale about two men. They are like this manual working people. There are two, and it's a funny fairy tale for kids, which is called Pat a Mat. A je to. Yeah, a je to. Cítíš se tu už zabydlená? Právě že jo. Strašně. To je úplně... Možná je to na tom, že když si nastěhuješ do domu postel, tak se cítíš zabydleně. Jak možná... Takže se cítíš zabydleně až teď? Až teď vlastně. Nebo úplně jak jsem sem přišla, tak na mě padla taková ta příjemná únava, že bych jako si rovnou zalezla do postele a spala. No, prostě to dělalo hrozně moc, ta postel, no. To je takový místo krbu, postel aspoň. Jaký máš teď pocit po těch 3 týdnech? Cítíš nějaký rozdíl? To ani ne. Nebo to možná jako nejsem teďka moc schopná vnímat, protože jsem docela unavená. A po celém tom dnu tak trochu jako už apatická. Že to byl náročný den a celý den pořád něco stěhuji. Takže to jako nějaký pocity teďka moc nemám, jenom tu únavu. Ale no. Tak jsem potkala novýho spolubydlícího, nebo jako souseda. A hned ti pomohlo. A hned mi pomohlo. Takže máš pocit, že to je komunita? Komunita. No já nevím, co je vlastně jako definice komunity. Ty lidi musí jako spojovat něco jiného, než že spolu žijou, ne? Nebo jako, že vlastně parazitují na levném nájmu a jsou takový, že jim to nevadí. Jako, že jsou vlastně, že mají rádi alternativní způsob života, nebo... Bereš ty lidi teda spíš jako sousedy? Jako sousedy, no, jako příjemné sousedy. Protože když bydlí na takovém zvláštním místě, tak je dost velká pravděpodobnost, že asi budeme mít něco společného. K tomu se tě zeptám každého, ale jestli si myslíš, že to je nějaká komunita, Už jsi mě na to kdysi ptal a já jsem ti něco řekl, já jsem se tě zeptal, co ti lidi odpovídají. A že je to tak jako, no já bych řekl, že je jako samozřejmě otázkou, jaká komunita, jestli spolu nějak funguje nebo nefunguje. Částečně, někdo částečně funguje nějak víc teďka, jak tady, co se týče galerie pana Štěvíčka, tak vlastně jde o komunitu lidí, nějakou tady, která v tom funguje, kdo s tím nemá, nechce mít nic společného, nic s tím společného, prostě nemá. A já si myslím, že ty komunity jsou spíš tak jako vnitřní, že je to o tom, s kým si sedneš jako s člověkem
respektive s kým se stýkáš takhle tak naskrz těma ateliérama. A tím neříkám, že když se s někým naskýtáš, že bys se s ním neměl jako žádný vztah. To jako, tady jsou a každý to má prostě nějak jinak posazený. No. Někdo tady víc tvoří, někdo tady víc bydlí. Tady ten areál zatím stále stojí. Otázkou je, jak dlouho ještě bude stát a co přijde v budoucnosti. Dopadne třeba jak areál, který naproti vlastně bývala slevárna Vaňkovka.